Takže děvčata, vítám vás u dalšího videa a dneska si ukážeme, jak si udělat co nejjednodušeji i naprostý laik, který si v životě nehty nedělal, tak jak si sám udělá nehty takovým tím úplně nejjednodušším způsobem, jaký snad může být a co k tomu budete všechno potřebovat. Budete k tomu potřebovat pilník, já už mám tady ten svůj takový větej, ale pilník, který, tady ty papírové pilníky se prodávají často i v drogerii. Potom budete potřebovat nějakou tekutinu, která vám zabezpečí to, že vám ty nehty budou držet 14 dní až 3 týdny. Já jsem zvolila prep a... Tady je otázka ještě, že někomu třeba ty nehty moc dobře nedrží. Tak někdy potřebujete takový ten přilnavač. Což je primer. Teďka je takový trend, že vlastně vám stačí tady ten prep, který vám vysuší a zdezinfikuje nehet, odmastí ho, tak aby vlastně na tom nehtu nezůstávala žádná masnota a aby vám ty nehtíky dobře držely. Toto je takový základ, který bych doporučovala. Je to svým způsobem taková dezinfekce nehtu. Je to taková i ochrana pro ten váš přírodní nehet. A potom je tady gel lak. Samozřejmě ho můžete koupit i od jiných firem, i z českých e-shopů. Já zrovna tady ten One Step Gel Lak mám jenom tady od té firmy z AliExpressu. Je to G2G a je to jednokrokový gel lak. Jednokrokový proto, že už vlastně v tom všechno máte. Jo, máte v tom jak podkladovou bázi, tak barevný lak i top coat. Takže vám stačí dvě vrstvy tady toho jednokrokového laku a už na to nemusíte dávat vůbec nic. Ten, kdo si dřív třeba doma jenom lakoval nehty obyčejným lakem z drogerky, určitě zvládne i tady ten gelový lak. A potom je k tomu potřeba nějaká lampička na vytvrzení tady toho gel laku. Buď si můžete pořídit takovou malinkou přenosnou lampičku, které se prodávají běžně i na našich e-shopech. Já mám teda tady tu lampičku z AliExpressu, která na tady ten gel lak úplně stačí. Tady ta lampička je fajn, že vytvrdí i teda stavební materiály, ale o tom se teďka bavit nebudem. A nebo si můžete pořídit lampu, která už je silnější. Já mám tady tu Sun lampu, kterou jsem koupila teda na AliExpressu, ale viděla jsem, že i nějaké Elektra prodávají tady ty lampičky, které nejsou příliš drahé, že je mají kolem 350 korun. Musíte hledat, jo, ten, kdo bude hledat, určitě nějakou tu lampičku najde. Pokud byste chtěli, jedna paní dávala u mě na facebookovou stránku odkaz na Elektro, kde tady ty lampičky mají, tak bych vám ho vložila pod video. Tady v tom videu vám vyhlásím soutěž, kde vám řeknu, co vám daruju. Je to soutěž vyhlášená tady na YouTube. Je to pro ty, kteří si nikdy doma nehty nedělali a chtěli by vyzkoušet tady ten jednokrokový gel, tak tady těm, který to budou chtít vyzkoušet, daruju tady tu tekutinku Nail Prep, daruju mu pilník, daruju mu tady tu malou lampičku a samozřejmě gel lak jednokrokový, tady od té firmy, se kterou jsem strašně spokojená. A ten gel lak je tady v té krásné jemně růžové barvě, barva pink. V
průběhu tohoto videa vám řeknu podmínky soutěže, jak to bude. Takže se dívejte se mnou a dozvíte se, jak ta soutěž bude probíhat. Vidíte, o co můžete hrát, nebo o co se můžete ucházet. A teď si jdeme ukázat, jak na to. Jako první si naneseme ten prep. Já to udělám tady tím svým prepem, protože tento prep vám věnuju, tak ho nebudu používat. Takže jako první si na opracované a zbroušené nehty, kdy nehty opracujete tímto stylem, že budete z vrchu dolů, jemně narušovat vlastní nehet. Z vrchu dolů právě proto, že otevřete ten nehet, vytvoříte tam takové mírné šupinky, do kterých se vám krásně naseje tekutina, kterou potřebujete, aby vám ty nehty držely. Takže z vrchu dolů takovýmto způsobem si zbrousíte nehty opravdu velice jemně. Není potřeba prostě ten nehet nějakým způsobem dřít, abyste si ho propilovali, tím byste si ublížili, bolelo by vás to, je to nepříjemné. Takže opravdu jemným způsobem takhle zhora dolů si narušit ten nehet. Takovýmto způsobem kolem kůžičky, jo, kolem tady toho nehtového lůžka, takovýmto způsobem zhora dolů si krásně jakoby narušit celý ten nehet. Potom si samozřejmě vytvarujete tvar toho nehtu, jaký chcete, ať už rovný, anebo si zapilujete třeba jako já tady do toho obloučkového tvaru. Nejsou to přímo mandle, ale je to takový kulatý tvar mírně do špičky. Takže zbrousíme nehet. Když už máme tohle všechno uděláno, když si zbrousíme ten vlastní nehet, tak si nanášíme tekutiny. Takže si naneseme tady ten prep. Je důležité nechat tu tekutinu dobře zaschnout. Já se omlouvám, mě se strašně třepou ruce, protože jsem si sundávala ten starý materiál. A opravdu na tu levou ruku jsem levá. Takže nanesli jsme si tady ten prep. A necháme zavadnout. Chce to opravdu tak aspoň minutku to nechat vstřebat do toho nehtu. Tak ještě jsem vám zapomněla říct, že je dobré si zatlačit kůžičku. K tomu stačí takové pomerančové dřívko, které samozřejmě také koupíte v drogeriích, které jsou běžně teďka otevřené. A vlastně takovým nenásilným způsobem si tu kůžičku trošku posunout. Jo, samozřejmě, když si posunete kůžičku, tak potom vzít vlastně ten pilník a tím pilníkem co nejblíž té kůžičky. Samozřejmě pilník si opilujte tady z této strany buď jiným pilníkem, anebo něčím prostě zhrubte třeba i klidně o to dřívko. Takhle přejeďte po těch hranách. A když budete přejíždět blízko té nehtové kůžičky, tak vlastně tady nebudete mít ten brusný blok nebo ten brusný povrch a vlastně neublížíte si, jo, když budete takhle jezdit kolem té kůžičky. Samozřejmě jemně, jo, všechno dělejte velice jemně, protože kdybyste si odřeli tu kůži, tak by vás vlastně potom všechno štípalo a je to nepříjemné. Takže když jsme si nanesli tekutinky, tak se vrhneme vlastně na ten gel-lak. Ten gel-lak, jak už jsem říkala, má všechno v sobě, takže má podkladovou bázi, barevnou bázi i lesk. Takže potom už na to nemusíte nic nanášet. Samozřejmě pokud byste si chtěli něčím ty nehty nazdobit, ať už je to samolepka, vodolepka nebo cokoliv jiného, tak byste na to museli mít lesk. Ale komu stačí prostě taková ta první pomoc, klasicky jenom jednobarevné nehty, tak toto je takový pomocníček, kdy už nepotřebujete nic jiného, jo?
Takže já jsem si na ukázku vzala úplně jiný lak, než ten, s kterým se bude soutěžit, abych vám ukázala, jak se s tím pracuje. Takže já tady mám takový žlutý lak, na kterém si to ukážeme. Já si tady přisunu tu lampu, abyste viděli, jak to teda dělám. Asi když si lakujete nehty doma, tak je úplně jedno, od kterého prstíku začínáte. Tady ten lak je takové hustší konzistence, takové trošku tahavé, ale nám to vůbec nevadí, protože tím, jak je vlastně hustý, se s ním velice dobře pracuje. Takže opravdu nemusíte mít velkou vrstvu, prostě jenom to stačí prostě namočit. A tím namočeným štětcem, tady ty barvičky jsou dost světlé, takže opravdu dělat radši v tenkých vrstvách než v silných, protože zaprvé, když dáte silnou vrstvu tady toho gelaku, tak by se vám nemusel dobře vytvrdit, vznikla by vám taková měkká hmota na těch nehtech. Takže opravdu radši prostě tenčí vrstvičku a raději dát klidně dvě i tři tady ty tenké vrstvy. Takže já si to nalakuju tady tím způsobem. Vůbec mě netrápí, že mi to tvoří trošku mapky, protože budeme dávat samozřejmě těch vrstev víc. Je dobré takhle tou špičkou si přijet ten volný konec nehtu, aby se vám ten nehet takzvaně zabalil a nezačal se vám velice brzo odštípovat. Jo, kdo zvládne, může klidně si těch prstíků natřít víc. Takže zase, jo, abych neměla moc velkou vrstvu na tom štětečku. A prostě takovýmto způsobem prostě vždycky si ten nehet otočím směrem k sobě. A takhle si prstem pomůžu, oddělám si tu kůžičku, aby se mi na to nepřilepil ten gelak, abych to tam mohla hezky namalovat. A to samé vlastně udělám z druhé strany. A takovýmto způsobem si prostě přeláknu ten nehet. Jo, zase zabalím si ten volný okraj a dáme do lampy. Já pro jistotu nechávám vytvrzovat jednu minutku, protože tahle lampa je 48W. Tady v té tenké vrstvě by možná stačilo 45 vteřin, ale nechávám pro jistotu tu jednu minutku. Tady tu malou lampičku, kterou jsem vám dala do soutěže, tak tady ta lampička je o něco slabší, má půlminutové intervaly, když zmáčknete dvakrát, tak má minutový interval. Uvidíte, jak se to v ní bude vytvrzovat, ale mě většinou ta jedna minuta na ty tenké vrstvy úplně bohatě stačila. Jo, je to na USB. Takže připojíte jenom kostičku od telefonu, kdo používá tady tu USBčkovou a můžete si dělat nehtíky. Takže počkáme, jak se nám vytvrdí ta jedna vrstva. Pokud si budete vytvrzovat nehty v lampě, nenechávejte ten lak blízkosti té lampy, dejte ho vždycky třeba za tu lampu někam, ať vám na to nesvítí to světlo, protože ten lak by vám mohl stvrdnout. Takže takhle jsme namalovali jednu vrstvu a teď se pustíme do té druhé vrstvičky. Jo, opět prostě takhle otřu trošku, abych měla jenom takovou tenkou vrstvu. A zase jedu. Snažím se si to nalakovat jakoby co nejblíž k té kůži, aby mi ty nehty co nejdýl vydržely vlastně hezké. A aby nebyly brzo vidět odrosty. A zase jakoby zabalím ten volný okraj. No, vidím, že
Tady mám ten lak takovej hodně světlej. Já tam mám ještě zbytečky starého materiálu, takže mi to trošku dělá neplechu. Takže takhle si utřu to okolí, protože samozřejmě, když vytvrdíte v lampě, tak vám to všechno zůstane na nehtech. A zase snažím se, abych to měla opravdu blízko, a pak vlastně to, co jsem nahrnula k tomu nehtovému lůžku, se snažím zase takovýmto způsobem rozetřít. A zase tady si prstíkem pomůžu, dělám si tu kůžičku. Samozřejmě na to lakování máte asi každá nějaký svůj grif nebo svůj nějaký způsob, kterým jste zvyklí si lakovat nehty. Takže tak, jak jste zvyklí, si prostě ty nehtíky nalakujte a dáme zase do lampy. Zase na tu jednu minutku gel lak si oddělám, ať mi tam nesvítí to světýlko z ty lampy, aby mi ten lak nestvrdnul. Ty odstíny těch gel laků jsou různé. Pokud máte hodně světlý odstín toho gel laku, tak je dobré dávat třeba ty vrstvičky 3, ale opravdu nedávejte vysokou vrstvu. Ono to sice hezky vypadá, že se vám ten gel lak krásně slije, udělá vám to takový krásný efekt. Ale opravdu mám zkušenosti s tím, že když jsem dala vyšší vrstvu, tak některé ty odstíny, které byly hodně pigmentované, ta lampa neprosvítila a udělalo to takovej škraloup a pod tím byl ten gel lak tekutej a nevytvrdil se mi. Jo. Kdybyste si udělali takový nehtíky, tak se vám třeba za 2 dny oloupou, stačí umýt jedno nádobí a prostě takový nehtíky máte dole. Takže opravdu dát radši prostě fakt 2, 3 klidně vrstvy tady toho gel laku, ale tenké. No, tak já bych se mohla vrhnout na podmínky té soutěže. Takže soutěž vyhlašu vlastně zveřejněním tohoto videa. Soutěž bude trvat 4 dny, protože pak už budeme dávat zase jiné videa, ať se nám to neplete. Takže soutěž bude trvat ode dneška 4 dny. Dneska je 4.4.2020 a soutěž bude končit 8.4.2020, dejme tomu ve 4 hodiny odpoledne, když už tam máme ty čtyřky. Takže ve 4 hodiny odpoledne 8.4. bude končit soutěž. Soutěžíme o Gel Lak One Step, přenosnou lampičku na nehty. Soutěžíme o prep a pilník. Je to taková startovací sada pro úplné lajky, kteří by si doma chtěli udělat nehty. Nikdy si je třeba nedělali nebo dělali jenom s obyčejnými laky. A soutěž bude spočívat v tom, že bych chtěla, abyste mi napsali do komentářů důvod, proč byste chtěli tyto nehty udělat, anebo proč byste chtěli vyzkoušet tento gel lak. Jo, apeluju na to, že soutěž bych byla ráda, kdyby byla určená právě tady pro ty holky, které v té karanténě zůstaly doma a nemůžou si prostě zajít k té nehtařce. Byla bych ráda, kdyby se do této soutěže nehlásily holky, které už si delší dobu nehty dělají, jenom by chtěli vyzkoušet tady tu sadu. Jo, byla bych ráda, kdyby i nově příchozí na můj kanál měli možnost prostě si vyzkoušet nějaký takový výrobek a vyzkoušet si, udělat si ty nehty sama doma. Pro holky, které jsou pokročilejší,
Určitě teďka v této době, kdy se doma nudíme, uděláme také nějakou zajímavou soutěž, kde budou mít možnost si vyzkoušet třeba zase jiné výrobky, které už jsou takové trošku složitější, které už jsou třeba třífázové, které už s tím umí pracovat. Toto bych chtěla, abyste se opravdu do této soutěže hlásili jenom ti, kteří nemají tu možnost prostě si zajít do toho salonu. Vždycky byli zvyklí, že jim nehty někdo dělal a najednou zůstali bez nehtíků a chtěli by si je udělat, protože tato sada je opravdu velmi jednoduchá. Dostanete k tomu vlastně vše, co potřebujete, včetně té přenosné lampičky. Jo? Takže to byly asi detaily soutěže. Samozřejmě 8.4. ve 4 hodiny odpoledne zveřejníme jméno výherce a byla bych ráda, kdyby ten výherce buď se teda ozval mě, anebo nechávejte v komentu kontakt na e-mail. My vás oslovíme s tím, že nám dáte adresu a my vám obratem tady tuto sadu zašleme. Takže možná dobrý nápad, když už budete rovnou psát nějaký ten důvod, proč byste to chtěli vyzkoušet, nebo to, že jste opravdu úplní nováčci a byli jste zvyklí, že vám někdo nehty dělal, tak mi v komentáři nechte prosím rovnou na sebe e-mail. Jak uznáte za vhodné? Pokud zveřejníme jméno výherce a nebude tam e-mail, tak si to pohlídejte, mrkněte a klidně mi napište e-mail. Já mám vždy svůj e-mail pod videem, mám tam samozřejmě kontakt na facebookovou skupinku, mám tam kontakt na Instagram, takže pokud nebudete chtít vkládat e-mail, považujete to za soukromou věc nebo velmi osobní, tak si prosím hlídejte 8.4. vylosovaného výherce ve 4 hodiny odpoledne. Tak a já dám poslední třetí tenkou vrstvičku. Takže jsme nalakovali, opět dáme vytvrdit. Já vám to teďka na chvilku stopnu, udělám si všechny nehtíky a ukážu vám, jak to vypadá, když jsou ty prsty všechny hezky nalakované. Tak, děvčátka, už jsem skončila. Tady na tu pravou ruku se moc nedívejte, tu mám vždycky tak trošku jakože zapaplanou, protože tou levou rukou se mi to dělá opravdu blbě. Gel lak je super, je pěkně lesklej, akorát teda dělá mapky. Jde to teda vidět, takže opravdu se si to chce s tím vyhrát, dávat opravdu ty tři, ale tenké vrstvy. Mě to tady hodně na té levé ruce ujelo, kdy se mi tou levou rukou i blbě lakuje. Tady to vypadá o něco líp. A to je vlastně všechno, co k tomu potřebujete. Takže tekutinky, pilník, gel lak. A to je vlastně všechno. Jo? Tím jsme vlastně skončili. Pak je dobrý si ty ruce něčím ošetřit nějakým krémem, pokud máte nějaký krém na ruce, tak já mám třeba něco takového. Takže je dobré si ty ruce promazat, protože jsou teďka takový trošku namáhaný, pilovali jsme, nikdy to nejde bez toho, abyste prostě trošku ta kůžička tady nebyla zarudlá. Dávali jsme tekutinku, lakovali jsme, takže je dobrý těm rukám dopřát i něco luxusního, nebo ne luxusního, ale něco fajn. A takhle si prostě promazat ty ruce. A to jsou moje nehtíky na rychlovku. Opravdu jsem to dělala dnes, což je sobota 4.4. Opravdu to byla taková rychlovka a můžu říct, že teda s mapkama mi dal ten gel lak zapotit, že opravdu, kdyby ty pastelové barvičky byly trošku možná jiný, s kterýma se lépe lakuje, tak by to šlo líp.
tady ta mi dala zabrat, protože opravdu ty světlé odstínky ve směsi, některé jsou dobře pigmentované, některé hůře. Tady ten je takový trošku průhlednej, takže opravdu jsem dávala 3 vrstvy, ale na to, když si chcete prostě v rychlosti doma nalakovat nehty, tak si myslím, že zas taková hrůza to není. Na to, aby vám to 3 týdny vydrželo, trošku to ochránilo ten nehet, zpevnilo. Tak budu se na vás těšit na svém kanále YouTube, kde budeme soutěžit o tady tu sadu pro vás. Já k tomu vytáhnu teda pilníček, úplně novej. A toto je sada, o kterou se bude tady na YouTube soutěžit. Takže se na vás budu, holky, strašně moc těšit. Mějte se krásně a pa pa u dalšího videa.